krabicemci, nebo pštrosí. A byly aspoň barevní, nebo jednu barevní? A na čem byly posazení? Ano, to já si vyzal tamhle čočovou pohývku, za tím předpomínit, že zvanou. Já tomu nerozumím, já dělám čočovou, že jsem tenhle týden na holky. Ale počkej, jestli si dáš čočkovou polívku, tak to nebude platit, jo? Protože ta čočka jako pomáhá, víš k čemu, a ty můžeš ten zvuk udělat. A no já vím, ono udělá, to není prostý. A hlavně on po tý čočce bude mít jednu kouli menší, druhou větší, tak. Jako máte všichni, tak se tomu nesmějte. A počítám, že tak pět z vás má na tý pravý pihu. Nehlaste se. Nehlaste se. Nehlaste se všichni, jo. Tady nehlaste se všichni. Ty Pikachu, to je konec. Ty Pikachu, tak to je dobrý tady ten, tadyhle stream vyšel dobře. To jo. I bez toho. I bez Pepína. No. Dobrý, ale tím pádem já si musím někoho sehnat, aby mohl nadávat za mě, protože to nebude platit a nebudu mít čas. Nevím, jestli jsou všichni podrbaní nebo nadrbaní. A kdo nemáš malou hrdku? A nebo jestli třeba bys tě mám, taky záleží to počasí, je. Na to počasí dobrý, to se rozhodlo dobře. To má na nás jiný. Ty to nemáš dceru? Asi jo, no. Já bych řek, asi na nás spolece já. No, asi. Žije! Posem ty vůbecku, posem, jsem na tu políčku všechno. Budeš nafouklej, pojď ty vůbecku. A můžeš jít na jednu porci, jako? To mě vůbec nezajímá. Tady můžeš jít tam jít na jednu porci, pak bych si to nemohl hejbat. Pak bych dělal jenom šup sem, šup tam. No a může to všecko jedno? Přesně. No, to nejde. Takhle by to jako nešlo. Nebo si na tom vemem bučák leště a budeš zvát dva leště. Víš co? Tak to byl dobrý Matoš teď. No to byl. Že, no ti říkám, čočka dělá jiný. No počkejte, ale to jako teďka byl dobrý Matoš, tak počkejte za chvíli. Ještě? Je tam! Byl to přijelý? Na obrát do intimních míst? Ale nevšimli jste si, že mladá nákladníko? Nejsem. Já se taky směju. Víte, no protože to se mi případí výkladu. Ale Honzo. Jo. Co by tam mačkáš? Co by tam mačkáš? No prostě tak jsem ti najela na karate. Ale nevšimli jste si náhodou, že mladá náklad ticho? Já nejsem. Ona je červená, ona se červená. Hej, ale hej, slyšíte mě? Spíš se na záchvat. Počkejte, že má hlavu zaraženou polštáři a směje se, aby to nebylo slyšet. Asi jo, no. A nebo A nebo ho nechala tam v pokoji a šla se třeba na záchod. A nebo buchy kam? Třeba na rande. No? No. Ale teď bych mohl... Řekl jsem ti to, jsi úplně vybitá, když se jí to sekloplej. Ne, počkej, hej, teď bych byl potichu, jestli jenom slyšíme vrza tu postel, co říkala. Hej, slyšíte mě? Jo, jsi se z toho ušuklává, no. Jako... Já si to říkám. Až půjde problém. Máte smlouvu vaše baterky a žádný vibrace neslyším. A jenom si to seklo. No. A jo, a máte po ptákách tu taky nic prostě. Já nemůžu mluvit, protože se mi to seklo. Nikdo nemůže mluvit, teď najednou všichni jsou němí. Počkej Miro, a co se... Všichni němí a všichni posilujou, jenom jednou rukou. Miro, a co se jí seklo, ty baterky nebo telefon? No. Tak si zeptej, ona napíče do ptáka. Možná ti to napíče, nebo ti ho řekne osobně, rozprávím.